ještě. Ne. Ale to se musí ještě hráli. No, jako běží jenom tenhle, já chcem běžet na tohle. Jo. To nejlepší palík byl asi Bender. Já nevím, za mě asi v pohodě, jako když si můžu si trochu na to. Jo, tak já nevím. No já nevím, já vzhledem k tomu, že jsem v jiné místnosti než tam, tak nevím, jestli už byl začátek kola, ale asi to není zase tak relevantní. Jo, počkej. Takhle to myslíš si. Ale pravdě na telefonu většinou nepřepínám na kopanil na čas. Asi úplně nemyslím, že by to tady nějak jako záleželo, většinou skončím tak za... Timer post ještě evidentně nezačalo. Tak si můžeme, jo, nejde. No, můžeme rozhodně vyřešit třeba jako... Tak to vyšší nejsi otevně. Tohle je taky docela dobrý, tak čivnící na 4-4, no. No, to je taky docela dobrý, 9. Tohle už nejde takový. Ježiš, mám jinak zase, no tak jo. Reálně má to. Nevím, jestli jste se jmenu. Já se jmenu, mám se. Kapelka. Máš nový obaly, co? No, nebo nemáš, ale jsou takový... Nejsou tak obrany. Jo, že bych se třeba hrál o 15 minut, aby to bych čekal. Když začínáš, tak to můžeš rozjet.
Jo. Počkej, to demo se nebude. Neviděl jsi ho, ale to jsem nic měl. Dobrý, toho demona se nic měl, no pojď, já si říkám, že protože právě jsem ho neviděl předtím. To jsem dal už jinak. Tak, tady ale ty, jo, máš to. Už máš. Vždycky všecko, hele. Vždycky všecko. Já prostě tak to bude funguje, hele. Férový třetí kolo. Velmi férový. A z těch karet se nevím, tak dvě máš, jo? Mám dvě, no. Já budu mít celkem čtyři.
protože jako všechno jsou docela těžké, až na to budu tam, že všechno jsou těžké mečete pro tebe zase. Jo, no tak, čažil jsem již. To bylo štěstíčko. Bohužel, že to bylo štěstíčko, už jen nebožil, nic nedal. Takže, tobě to nejde, ale balíček to zachránil. Balíček to zachránil. Chce mluvit, že to tam nezachránil, co dám balíček. Třeba znáš spinning dart, které se celý dozvědět bylo. Ale prostě je to instant za 6, ale dá se, má to alternativní lanakost, že exhaluješ 3 černý vrchní karty z hrobu a dává to za 3 do cílový potvory a sobě 3 přidáš. A to jsem prostě hrál v tom braině, ty mám proti, se těmi bodoredů potáš, že? Ty vole, ale proč je to celý? No jako je, no, je to spinning dart kres. Do nečerny to dost, no. Za 5 černý. No, ale právě jako, že to jedný zavolat tady je dobrý. Ty vole, jasně. Takovej... Když ty si těm aktivu, v podstatě. Kde nemůžeš ani tomu? Ne, no, ty si prostě těm exhaluješ ty vědosti, no, třeba. No, tak tohle to už je výborná ruka, kterou si jako říknu. Takhle. Jo.
to bylo, počkej, já ti nemám. Dobře, no. Tak to je zoufalý docela. Děláš prdol ze mě. To je to opravdu není dobrý, jo. Ty vole. Čekaj dvakrát, jo. To je super, kámo. Šapa, no, to je. Viděl jsem horší kola.
Stojí to hodně to zabít. Zase takovou důvěru v něj nemá. No, neutočím. Myslel jsem si to. Ale vážně.
Ty ruky si dáš třeba toho agenta. A jo, tak jsem se zabil. Cože? V pohodě je to, abych se zabil. V pohodě, já si dám za tři. Já vím, že jo. Ale jako ano, tady to vyřešeno. Kdybys mi dal agenta, tak bych se zabil do kolo později. A přišpat tam. To to ví už. Hotovo, takhle jo. Ale jako já si myslím, že mám dobrý matchup. To máš, to jako určitě. To ještě pochodilo dobře. To jako, pochodilo ti to nechutně, jako mou hrát teda. A tak ve bohu hra se dostal diskát a mou hrát bylo úplně jedno, co by zahodíš. Právě. Originální balík, který se dá na tak na minutu nebo kdy zdřel nějaký nový plin, co mu křitá.